Ale já vítám nového videa tentokrát. To je ze silvestrovského speciálu. Já vám v tomhle videu budu jenom děkovat. Budu, vlastně se podíváme zpátky na rok 2017 a co se v tomhle roce dělo. Nejspíše bych teď momentálně měl jít úplně na začátek. Úplně na začátku tohoto roku jsem vlastně měl největší problém. Byla to, stala se mi nejhorší věc, co se mi snad kdy stala, a stalo se mi, že jsem se zlomila nohu. Nejenom, že to bylo pro mě hrozný, ale i na YouTube jsem vlastně nemohl vydávat videa, jakož jsem je nemohl vytvářet. Takže byla obrovská pauza mezi zkušebním, jakoby dá se říct zkušebním vlastně jakoby obdobím a potom obdobím, kde jsem vlastně se začal snažit. Takže to byla opravdu obrovská, i pro mě, to prostě pro mě to byl obrovský jako problém. Poté, co se tohle nějakým způsobem vyřešilo, nebo bylo to vlastně už lepší, tak jsem už vlastně začal natáčet videa. Myslím jako, ale že mi to furt nešlo. Ale natáčel jsem videa na, mám pocit, už nový mobil, anebo možná ještě starý, se nejsem jistý, ale nejspíše ještě starý. Ale poté jsem si koupil nový telefon a začalo to všechno naprosto úžasně. Takže to bylo opravdu dobré, ale nějakých stranic. Mezitím, ale to, co měl zlomenou nohu, tak podle mě vyšla asi nejlepší hra roku 2017. Byla to hra Resident Evil 7 Biohazard a důvody, tak je jich několik. Podle mě opravdu obrovská a úžasná hra, hlavně je dobrá hororovka. Kdo nezná, musí se podívat. Já Resident Evil celkově moc rád nemám, jako nějak mě nezaujal, ale ta naprostá bomba. Takže tohle je asi podle mě nejlepší hra tohohle roku. Dále já vám řeknu další důvody, ale ty budu až na konci videa, jelikož, nebo ne na konci, ale budu ke konci videa, jelikož vlastně to je téhle době, jo, prostě něco se stalo v téhle době a podle mě to i kvůli tomu je ta hra nejlepší. To se dozvíte ke konci dále. Dále vlastně, když takhle šel ten čas, tak jsem začal pomalu z 20, jsem prostě dostal jen 20 odběratů, to bylo pro mě opravdu obrovský už číslo, ale postupně to zase rostlo. Najednou, když vlastně začaly prázdniny letní, jo, byly prostě letní prázdniny, tak najednou já jsem měl víc času, já jsem měl prostě čas dělat videa. Takže jsem vlastně dělal videa třikrát týdně. Bylo mi, jako přišlo mi to jako dobrý nápad a dokonce mi vyšplhali odběratelé až na 30. Nějak kolem 30 skončili, poté prostě skončili ty prázdniny a měl jsem asi kolem 30 odběratelů. Poté jsem musel začít chodit do školy. To byl obrovský problém. Nebudu vám lhát, byl to obrovský problém kvůli YouTube. Jelikož když jdete do školy, tak nemáte čas moc na YouTube. Protože musíte ráno vstát, není čas. Do školy musíte zatěšit a ve škole to nejde. Ve škole nemůžete natočit video. Jo, to prostě za první se nesmí a za druhý by to ani nešlo, aby to vůbec mělo nějakou kvalitu. Přijete domů a co byste měli udělat, je jít se učit, anebo udělat něco doma. A tady byl právě problém. Já jsem nejspíš, takhle, myslel jsem, že s největší pravděpodobností to tak mělo dopadnout nejspíš, prostě bylo to štěstí. Jde o to, že normálně bych se nejspíš úplně přestal natáčet, anebo by se musel něco vymyslet. Ale měl jsem štěstí. Já nevím, jak to jinak říct, měl jsem štěstí. A našel se jeden den, kdy to jde. Díky tomu vlastně vychází každý týden jedno video, což je naprosto úžasný. A já nechápu, jak jsem se s tím mohl dostat k tomu, kde jsem. Protože odběratelé stále stoupali. Ne, najednou z 30 bylo 33, 34,
poté najednou to se najednou šíleně vyhouplo. Na 38. Já vůbec nechápu, jak to, že se to stalo. Tohle bylo naprosto obrovský výhub a opravdu netuším, jak to, že se tohle povedlo. Najednou z ničeho nic, prostě z 32 asi, nebo 33, se to vyhodilo na 37, nebo 38. Je to obrovský číslo. To bylo prostě obrovský číslo a bylo to prostě pro mě opravdu úžasný a prostě super. Potom z toho jsem si říkal, že super, už jsem blízko 40, mohl bych jsem doufat, jako doufám, že se k tomu dostanu, jo? Aspoň k té 40. To bylo tak nějak asi v listopadu, jsem si tohle začal říkat. Ne, dělal jsem srandu, v listopadu vlastně ne, bylo to nějak v říjnu. Jsem se spadla splet, nedělal jsem, prostě, to jsem se asi, to jsem se trochu splet, bylo to někde v říjnu, ale jo. Poté vlastně v říjnu asi nějak, tak jsem najednou přestal z ničeho nic dělat video, prostě najednou nevycházelo video, poslední video ze hry Luminosity. Nebojte, já ho mám tady furt, nebojte, já prostě nezapomněl jsem na to, vím o tom a budu se snažit, aby příští rok, nebo prostě v roce 2018 vyšlo. Ale nebudu vám lhát, moc se mi do toho nechce. Protože ta hra, já vám řeknu proč. Jde o to, že musím to video natočit vlastně po čtvrtý. Protože třikrát se mi to nepovedlo, nebyl natočený zvuk, nebo se prostě něco špatně stalo. A vážně, já vlastně 3/4 hodinový video a budu ho dělat vlastně po čtvrtý. To je ten důvod. Ale udělám to. Poté najednou začaly vycházet zase další videa a začaly najednou vznikat nové série. Jako najednou vznikla série prostě různých her. Vyšla série hororovek. A najednou prostě zase odběratelé začaly pomalu jít nahoru. A naprosto úžasná věc pro mě. Objevilo se, že dokonce nějaké videa se vám doopravdy líbí. Doopravdy, tím doopravdy líbí, si myslím, jako tím já mám na mysli, řekněme, takové ty videa, kde jsem během 2 dnů měl 10 zhlédnutí. To bylo pro mě, to bylo v tu chvíli naprosto, ale naprosto úžasný. Já si vůbec nejsem jistý, jestli vůbec, ale jako ano, vím, že říkám vůbec, ale já vím, protože já vím to, ale já si vůbec nejsem jistý, jestli někdy jsem měl takovou radost, jelikož tohle bylo naprosto super a vážně nevím, jak to jinak popsat. A teď momentálně u těch videí, kde jsem měl za 2 dny 10 zhlédnutí, mám třeba 200 zhlédnutí a já vám za to opravdu hodně, ale opravdu hodně děkuju. Já nevím vůbec, co by se měl říct. V těch videích je třeba 5 lajků a já nechápu, jak to. Já nechápu, jestli si vůbec tohle zasloužím. Vždyť jediné, co jsem udělal, takže že natočil video, prostě hrál jsem hru, kterou jsem natáčel, mluvil jsem u toho a potom to se stříhal. A to nemá ani nějakou dobrou kvalitu a to video má 10 lajků, teda. To jsem týkala, asi řekla blbost. A možná, že má nějaký 10 lajků. Ale jde o to, že má třeba 5 lajků. 200 zhlédnutí. To je naprosto šílený. Prostě pro kanál, který měl 38 odběrů a v tu chvíli tam je video, co má 200 zhlédnutí. To bylo opravdu úžasné. A teď momentálně, nebo nejsem si jistý, jestli teď, ale před chvílí, nebo před chvílí taky ne, ale před pár dny. Mělo video 333 zhlédnutí. To je úžasný. Na to nemůžu říct jiného, než že to je úžasný. Já vám za to děkuju. Vyšlo spoustu videí za celý tenhle rok, ale od té doby, co jsem začal chodit do školy, nejenom to bylo lepší. Ale jsem čekal, že to bude horší. Takže já vám opravdu děkuji. Dále to šlo dál.
a pokračovalo to. Najednou mám 40 odběrů. A teď momentálně mám 42. Jsme teď momentálně v čase, kdy se vy asi na tohle video díváte, a mám 42 lajků. Jste úžasný. To popravdě vůbec jsem netušil, že vůbec něčeho takového dosáhnu. Já jsem myslel, že jsem na té 20, maximálně 25, že budu mít. Protože proč na mě by, proč by mě někdo sledoval? Proč vůbec klikal na odběr? Teď já nedokážu ani pořádnou tvorbu, nějak prostě udělat nějaký pořádný video. Ani nedokážu vlastně pořádně mluvit. A vy uděláte tohle. Vy uděláte pro mě, vlastně vy mi dáte takový dárek. To je vážně neuvěřitelné. Možná se vám to zdá divný, že mám, že jsem úplně nadšený a úplně šíleně šťastný, že mám 40 odběrů. Ale věřte mi, že to je opravdu docela velký číslo na někoho, kdo ani neumí pořádně udělat nějakou tvorbu. A už jenom u tohohle videa teď momentálně, tak jsem udělal tolik chyb, že to budu muset sestřihat a bude to znít hrozně. Ale to už prostě jsem já. Já se snažím v těch videích být takovej, jaký jako opravdu jsem, ale občas, když se snažím trochu udělat srovno, tak to je blbý. Je to hodně blbý. Ale jsem to já, hele. Jo, ty, co se na tohle video momentálně díváš, děkuju ti. Děkuju ti, že jsi byl v tomhle roce se mnou. Třeba jenom, že jsi teďko na mě narazil, ale furt je to tenhle rok. A pokud se na tohle video díváš v roce 2018, tak ti děkuju, že jsi vůbec na tohle video se prostě podíval. Že jsi vůbec na tohle video kliknul. Ať už se díváte na telefonech, televizích, nebo počítači, nebo na jakýmkoliv jiném zařízení, klidně na ledničce, nebo mikrovlnce, jestli vám to jde, tak vůbec mi to nevadí. Jestli se vůbec na tohle video někdo podíval, já budu rád. A teďkon můžu pokračovat vlastně v tom Resident Evilu. Protože podle mě ta hra je opravdu jen ta nejlepší. Ta nejlepší hra, která vyšla v roce 2017 a teď na konci tohle roku se to potvrdilo. Podle mě se to potvrdilo. Jelikož vyšly rovno dvě DLCčka. Takhle, já tu hru nehrál, ale to je jedna z malých her, který jsem se opravdu zamiloval. Takže jo. Ale doufám, že se vám bude líbit ta moje tvorba. Už v moment... Teďkon, když dělám tohle video, tak ještě sice nevyšel vánoční speciál, ale když na to díváte vy, tak už vyšel. Já doufám, že se vám líbil. Docela se u něj snažím. Prostě snažím se udělat nějak dobře. A já vám děkuji. Děkuji vám úplně za všechno. Já teď momentálně tady mluvím 13 minut. Vy to máte třeba, já nevím, na 10 minut, možná míň. Ale já už to mluvím 13 minut. A to je úžasný. Ten rok byl již super. A já mám i co říct. Ten rok nebyl nudný. A já vám znovu prostě, můžu vám prostě říct něco, co bylo úžasný. Dokonce jsem vám řekl i něco, co jste nevěděli. Jo? Řekl jsem vám to, že prostě... jako málem skončil tenhle ten kanál. Teďkon, to, že tady dělám tohle video, znamená jenom to, že tady se mnou někdo je. A tím myslím vás. Vás, co jste klikli na tohle video. Já vám, já nemůžu dělat nic jiného, než jenom doufat. A popřát vám všechno nejlepší do nového roku. Ať rok 2018 vám se povede, ať se splní všechno, co jste chtěli a ať jste zdraví. Taky ať vánoční svátky, které teď budou, tak ať se vám budou líbit, ať se stanou zázraky, které jste prostě doufali a ať se vám splní jak jasné. Já jen doufám, že to tak bude a rozhodně rok 2018 nebude v žádném případě něco špatného pro tenhle ten kanál. Já aspoň v to doufám. Protože, popravdě, já totiž
mám spoustu plánů. Ale mám, a ty plány jako nejsou něco jako, wow, bude nová série a bude to zase úplně o ničem, nebo budou to jenom challenge. Ne, to ne. Bude to vážně úžasný, protože hledal jsem na YouTube, jestli náhodou někdo nenatáčí něco takového. A když už jsem něco našel, tak to bylo maximálně takový 3 videa, že to nebyla ani pořádná série, ale nechte se překvapit, napište do komentářů, cože to asi bude. Prostě se nechte překvapit. Děkuju vám za to, že jste tohle video prostě zhlédli. Like mě potěší, ale nebudu vám nic říkat. Protože už jenom to, že jste klikli na tohle video, jak už jsem říkal několikrát, tak je pro mě naprosto úžasný. Takže jo, všechno nejlepší do nového roku, užijte si Vánoce a ahoj.